My vás zdravíme z útrok Ústockého zimního stadionu. Já mám dneska tady vedle sebe vzácného hosta, lounského rodáka a aktuálně majitele 996 utkání ve druhé nejvyšší soutěži a vůbec první obránce, který může dosáhnout mety 1000 utkání v naší druhé nejvyšší soutěži. Může se stát tak už na konci února 28.2. v zápase s Litoměřicemi. Ahoj Kubo. Ahoj. Jak to vůbec, jak ti to zní, to číslo a jak se vůbec cítíš před dosažením této mety? Zní to hezky. A jak se cítíš po 996 zápasech? Cítím se v pohodě. Furt stejně jako před každým jiným zápasem. Věděl jsi vůbec, že už máš odehráno tolik zápasů? Jo, věděl jsem, koukal jsem na to. Vedeš si nějaký, statistiky? Neberu si statistiky, ale věděl jsem, že tuhle sezonu bych to mohl odehrát těch 1000. Bylo to i trošku motivace naskočit? Ty jsi vlastně nastupoval do Slovanu, tak jestli s tím no, nevědomím. Určitě. Že to bude hrát tu 1000, no. Tak teď vůbec pojďme od začátku. Komu vůbec vděčí za to, že jsi se dostal v hokeji, kdo tě vůbec poprvé přivedl na zimák, kde se tak stalo? Jo, tak hele, to já si nepamatuju. Asi to byl táta. A já nevím, ve čtyřech mě vzali, protože bráchu vzali na hokej, tak já jsem chodil taky s ním. A jaký byly ty začátky, jako vůbec první myšlenku nebo na to dětství? Jo, tak to já už si nepamatuju, to už je tak dávno. No, ale jaký jste byli kolektiv a předpokládám, že to bylo v Lounech. Ne, já jsem začínal v Nymburku. Jo, Nymburku dokonce. Aha, začal v Nymburku, až pak jsme se přestěhovali a tam jsem vlastně chodil do přípravky v Lounech. No. A teď teda, když se dostaneme k té druhé nejvyšší soutěži, tak na ten první zápas si vzpomeneš, bylo to v Chomutově? No, nespomenu, ale bylo to v Chomutově, vím, že to bylo v Chomutově, protože vlastně já jsem hrál juniorku za Litvínov a trénoval nás pan Kýhos a ten si mi tam vytáhl. Ale jaký zápas, to už si teda nepamatuju, to vůbec si nepamatuju. To už chceš. Takže ani jsi byla nervozita. No, to byla velká nervozita u mě, takový stresař, takže jo, velká. A kdo si tě vytáhl vůbec do Ačka, nebo pod kým si v tu dobu? Láďa Kýhos. Hmm. Který teď vlastně v Děčíně. Ten je v Děčíně, no. Takže jemu to vděčím vlastně za to, že hrajou první ligu. A s čím tě vlastně bral do toho prvního zápasu, nebo jsi ty dospělý? Jakou jsi měl vůbec vizitku v tu dobu, už jsi byl ten tvrdák? No, tvrdýho hráče, no, to je jasný. No a teď vlastně budeš historicky první obránce teda. Hmm. Historii, čemu za to vděčíš, že jsi první obránce, který dosáhne takový mety? No to já nevím, čemu za to vděčím, ale asi jsem měl štěstí, na zranění se mi vyhybali, musím to zaťukat teda, už se mi něco ještě nestalo, ale asi tomu. Hmm. A na co nejčastěji takhle vzpomínáš, když se podíváš zpátky, tak bylo toho opravdu hodně. 22 let, co jsem tak koukal no, seniorských soutěžích. Tak na co vzpomínám, tak hlavně asi na srandu, co byla. Mm-hmm, takže parta, kabina. No, jasný. A jaký největší úspěch, který ti první? Úspěch, no, tak asi jsme vyhráli první ligu v Chomutově. To bylo hned ten první rok, jak jsem tam přišel, tak jsme vyhráli první ligu, hráli jsme baráž s těma Varama, tak to bylo takový. Jinak jsme pak už hráli furt baráže, mm-hmm. Jakoby. A až pak se to teda povedlo postoupit do té extra ligy. Ty jsi vlastně celou kariéru teda de facto brán jako za toho tvrdýho zlýho. No, zlýho může proti těm, musí špatně hraje. Vzpomněli si na nějakou bitku nebo na nějaký vyloženě hráče, s kterým už před zápasem to tam bylo napjatý celou dobu nikdo takový? No, to já měl. A nějaká bitka, kterou si vzpomněli, že byla taková největší nebo to nejtvrdší? Nejtvrdší? To ještě bylo v dorostu. Skočím. Davidem. No, tak to bylo hodně tvrdý. Z toho se stal dobrý zabiják nakonec. No, to bylo taky dobrý. No. A kdo vyhrál tu bitku? No, asi on, byl větší trošku. Fajn, a teď, když vezmu ty kluby, ty jsi to tady vzal na severu Čech, de facto celou kariéru, tak asi srdíčko bude v Chomutově? Tam jsem to odehrál. Tam jsem to odehrál hodně, no. Nejvíc, asi no. Nejvíc kamarádů, spoluhráčů. No, Chomutovka daň, no. Chomutovka daň a ten tvůj největší parťák z obrany Hrmovy. I z kabiny. Tak ten největší parťák byl Martin Sakal, s tím jsem hrál od mala, už v Lounech.
To je taky možná rodák zlom, je to Jo, tak? jo, Jestli mi to jo, pamatuju. no. Tak s tím se dá odmala. No a během kariéry byl někdy moment za tu dobu, kdy jsi vstal a řekl hele, dneska na trénink nepojedu, nechce se mi už toho mám dost. Bylo nějaký období takový tím? No, občas mám, no, jestli unavený, ale tak vždycky vstanu a jdu na trénink, no. Takže to nebylo nikdy, že bys to chtěl zabalit a Ne, to věnovat se ne. něčemu jinému, Ne. že to hokej už bylo dost. Ne. Bylo chvíli teďka minulou sezónu ten COVID, že to, ale Přežilo se to, přežilo asi se to asi to měli všichni. naštěstí, no. Bylo to takový krutý. Máš připravenýho teď už asi v hlavě, co bys chtěl dělat po kariéře? Jo, tak to nevím. Nebo ještě Ne, to ne? přijde všechno. Takže toho ještě bude dost, těch No. sezon? Ne, to ne. To nemyslím, ale ono něco přijde. A plánuješ toho ještě kolik? Teď vlastně Jarda Jágr oslavil 50, Jo, tak to máme ještě no, 10 let před no sebou. to já ne. To já ne. No. Takže teď nejbližší plány? Ještě příští sezóna ještě? Jo, to já nevím, to uvidíme, Ještě se no, neví. jaká bude, jestli mi něco nabídnou. Takže ty by si osobně ještě rád hrál. Tak jako cítím se dobře, no. Zdraví mě to dovolí, tak. To je důležitý. Tady vlastně ty máš i motivaci, tady zrovna koukáme na Ne. tisícovku Jardy Roubíka, který Jardu. ti stojí za zádama Jo. celou sezonu. No. Tak já jsem se právě smál, že jsi před těma 5 rokama, kdy Jarda vlastně tu tisícovku měl, tak si se v jednom rozhovoru smál, že bys ho chtěl dohnat, Jo, do že jste žen, spolu no. hráli v Chomutově, No. že chceš dohnat, tak v tu dobu Říkal jsem to, no. to bylo, myslím, že Tak. jsi měl 800 v tu dobu Jo, zápasů. 800 jsem měl, no. A že jsi se tomu smál, tak já nevím, s Jardou už jste to probírali, říkal ti, jaký to bude Ještě ne, ten ještě ne, ale zápas. ještě ne. Že se do tebe nestih Rejpnout, rejpnout, ne, nestih. nestih, Asi ale nestih. něco očekává, že No, to já si rejpnu do něj, že už to jsem ho dohnal. A máš za tu svoji kariéru něco, co jsi třeba nestihl, nebo co bys si ještě chtěl splnit? Nestih. Asi jsem si toho splnil dost, si myslím. Dalekal jsi někdy do zahraničí, protože jsi opravdu strávil na severu Čech, že si ani... Ale měl jsem nabídky v té juniorce jít do Kanady a nešel jsem, no. Zůstal jsem tady. To tě třeba nemrzí zpětně, že jsi se vyzkoušel v No, zahraničí jiný styl mrzí, hokeje? no, mohl jsem si tam vyzkoušet něco a naučit se řeč aspoň anglicky, nebo to prostě. Ta Kanada by asi pro tebe byla No, stylem hokeje, to malé hřiště, to by tě lepší, asi vyhovovalo. no. Jo, ale zkusil jsem to, no. Neudělám Už, asi nic. už to, Teď už nic. už asi z Kanady nabídka Teď už nic. nepřijde. Jaký trenéři ti prošli kariérou a kdo tě naučil toho nejvíc? No, tak jako asi hodně, kdo byl hodně to, tak byl Radim Rulík. To byl přísný trenér, hodně přísný. A ten nám asi byl takový ten největší ten, jak fyzicky, tak i hokejově. To bylo dobrý, no. Jak jsou by trenéři koukali na tu styl hry, nebo bylo tam vždycky hodně emocí, asi nevěděli, co zrovna přijde. No, nevím, Jestli někde normálně. nevyčítal občas Ne, nikdy, tu tvrdou hru, ne, že nikdy mi jsi to hodil ne, do to, 4. vždycky říkali, hraj tvrdě, tak jsem hrál tvrdě. Vždycky jsem je poslouchal. No. Jsi měl být klíčovým hráčem. Cítíš to třeba i tady v kabině? Ty jsi teď vlastně naposledy, když jsi působil v Kadani, tak já jsem koukal, že jsi byl ty, pak byl Jarda Kus, který mu bylo asi o 14 let míň, a pak byl No. zbytek týmu. Ještě Roman Chlouba tam byl Ještě Roman takový, Chuba, to je no a vlastně jinak to 90 byli ročník, takže tomu bylo mladíci, 30. no. Tak i tady vlastně s Michalem Drávničkem. Tak tady je víc starších kluků, naštěstí, to je, což je dobře. Jo. A si ty mladý teda asi už dáváš nějaký čas, dáváš mladým, předáváš rady, co se snažíš vůbec předat ty si Ale tak zkušenosti musíme nabízí. si hlavně říct na ledě vždycky, když jdem, no. Teď mám třeba hraju s tím Márim, mladý kluk, no, tak si vždycky řekneme, co budeme hrát, aby jsme věděli, aby nás nezaskočili, když a funguje to, když si jako zařvem na sebe. To je jediný. Poslouchají mladý teda za tyhle ta. Poslouchaj, musí, ale musí. Si jenom jim nezbývá, než poslouchat. Co byste ještě na závěr teda poradil takhle ostatním hokejistům, ani ne tak
mladým, ale všem, aby dokázali do toho hokeje vydržet tak dlouho, jako ty a schutí odehráli taky nějakou tu tisícovku. A to musím makat, ale nebylo to zadarmo, bylo to vydřený, no. Nic. Žít, no. Večet a... No, dřel jsem, tak se to vyplatilo. No. Jsem si jako šťastný, že vlastně ten život strávil hokejem? No určitě. Tak dělal jsem to od malá, viď, a zůstal jsem u toho až do teďka. Což se jen tak někomu nepovede, takhle. Dlouho hrát. Mm. Tak jo, my ti děkujeme za tu kariéru, která ještě teda běží. No. A že máme možnost vůbec se dožít toho, že jsi tady ve Slovanu. Odehráš ještě tisícovku teda na konci února. No. Doufám, že ještě přidáš pár hitů, pár trestných minut. Jo, trestných minut, ne, těch mám hodně. A hlavně, ať se ti daří na ledě, vyhýbaj se ti teda ještě zranění, to by byla škoda teď na závěr. No, vyhýbaj naštěstí. Tak, a i v osobním životě teda, ať se ti daří. Jo, tak já děkuju.